Tradice Káva Festu začala před 7 lety a od té doby si získala nejen srdce kávových nadšenců, ale i těch, kteří chtějí tento nápoj lépe poznat. První dva ročníky se konaly na Zlínském zámku, další 4 se uskutečnily v kongresovém centru a na ten letošní můžete zajít do galerie Desítka v 10. patře obchodního domu Zlín. Bude tady spousta káv a ze všech světadílů, budou tady novinky, pražírny přivezou nové kávy. A budou tady samozřejmě zajímavé kávy, italské kávy, výběrová káva. A co tady bude ještě? Bude tady kaskára, cold brew, což jsou různé takové kávové speciality. Přítomní kávoví odborníci, včetně malých rodinných pražíren, vám poradí s výběrem kávovaru i vhodné kávy. Festival však není jen o ochutnávce, bude to den plný akcí, vzdělávání a zábavy. Čekají na vás totiž tematické přednášky a workshopy přípravy kávy, včetně oblíbeného malování do pěny. Spolupráce se sdružením Nedoklubko je novinkou, vlastně letošní. Byli jsme osloveni tímto sdružení se zájmem o spolupráci, s navázání spolupráce. Je to vlastně věc, která se týká dříve narozených dětí. Ty jsou totiž největšími fanoušky kofeinu. Po narození mohou dostat dávku odpovídající několika šálkům silného espressa. Proto bude z každé vstupenky část věnovaná organizaci Nedoklubko. Zkrátka nepřijdou ani soutěživí návštěvníci. Bude totiž možné vyhrát kávovar. Tak si tedy poznačte sobotu 14. října od 10 hodin v galerii Desítka Zlín.